Její historie se začala psát v roce 1862. Během následujících 160 let vykrystalizovala ve třetí nejvytíženější železniční stanici v Praze, kde více než 250 vlaků zaintegrovaných v systému PIT denně zaznamená obrat na 13 000 cestujících. Teď nádraží Praha-Smíchov čeká asi největší přestavba v jeho historii. Plány jsou skutečně velkolepé. Rekonstrukcí má projít výpravní budova, kolejiště, všechna nástupiště, nad kterými má vzniknout moderní autobusový terminál a celý přednádražní prostor. Ostatně první projevy probíhajících prací jsou již vidět. Došlo k uzavření lávky nad celým nádražím, která propojovala Smíchov, Radlice a zdejší společné nádraží. Jelikož byla lávka poměrně využívaná, rozhodl se ROPIT provést poměrně podivuhodný krok. 9. října poprvé vyjela autobusová linka 232 v trase na Knížecí pod Konvářkou Smíchovské nádraží. Provoz na lince zajišťuje dopravní podnik hlavního města Prahy, a to i přes jeho dlouhodobý nedostatek řidičů autobusů, i kvůli kterému můžeme být nyní svědky anomálie v podobě provozu vložených spojů linky 300 v trase nádraží Veleslavín Nové Vokovice. Zda je linka 232 skutečně přínosná, ale zůstává otázkou. Provozuje jen v pracovní dny od 6 do 20 hodin v intervalu 30 minut, což v porovnání s lávkou, kterou mohli lidé využívat nepřetržitě, opravdu není mnoho. Po dobu natáčení jsme viděli projíždět hned několik autobusů a v každém z nich byly jen jednotky cestujících. Další omezení najdeme přímo pod lávkou, o které jsem již zmínil. Právě tam ještě před pár týdny fungovala železniční stanice Praha Smíchov severní nástupiště, která sloužila jako depo RegioJetu a zároveň přes ní jezdily vlaky linky S65, splňující hlavní nádraží, Přepy, Hostivice a Rudnou u Prahy. Po uzavření nádraží začaly vlaky zastavovat na nádraží Praha Smíchov. Tam ovšem tratě 122 nevede přímá cesta a proto jsme nyní na Smíchově svědky dvojité úvratě a křižování vlaků za výpravčím ručně přehazovaných výhybek. Opatření prodlužuje jízdní dobu vlaků ze Smíchova na Žvahov z 5 na 17 minut, čímž se linka S65 stává absolutně neatraktivní. Zároveň toto katastrofální řešení opět ukazuje na laxnost správy železnic a neschopnost řešit problémy včas. Že se Smíchovské společné nádraží bude rušit, bylo známo dlouhé roky. Přesto SŽ nebyla schopna vybudovat přímou spojku Smíchova a tratě 122. Měli bychom poukázat i na to, co správa železnic nepodcenila, a to je vybudování poměrně kvalitního provizorního nástupiště ve stanici Praha Smíchov, které by cestující jistě ocenili, pokud by zde dávalo smysl do vlaku nastupovat. Zároveň je také chvályhodné, že přístup na nástupiště je bezbariérový. Akorát je háček v tom, že na toto velké nástupiště bezbariérová cesta nevede. Teď se podíváme i trochu do budoucnosti na další projev toho, jak se SŽ vypořádává s problémy 5 minut po 12. Od prosincové změny grafikonu bude na Vítoňském železničním mostě platit omezená rychlost 20 km za hodinu a zároveň zákaz míjení a předjíždění souprav, čímž se kapacita mostu omezí na 8 vlaků za hodinu. Ze Smíchova na hlavní nádraží tak budou jezdit jen rychlíky, expresy a dlouhé spoje linky S7. Vlaky linek S65 a krátké spoje linky S7 do Radotína a Řevnic budou končit na Smíchově, které se už zanedlouho celé změní v jedno velké staveniště. Kolik lidí taková nabídka osloví, se dozvíme už na začátku příštího roku. Pro Metrobus Jan Škopek.